Čau, tohle kdy budeme dělat samý rejsy a prostě to bude zrychlený. Musím vycvičit tady Moon Shadow, musím ho vycvičit, Moon Shadow. Má 4. level. Že vidíte. Ale já si vás budu muset dát na stranu. Jelikož... Tak se prdnem do Morlandu. Všechno budete mít v popisku videa, kde mě najdete. Na Skypeu nebo tak něco. No tak ve skutečnosti jsem velmi zábavný. Jen to někdy ve videu není vidět. Ale až pak, když mě poznáte, tak vykládám samý kraviny, že se někdo asi počurá. To je jedno. Já jsem chtěla jít do stáje normálně. Normálně je to možný, není to možný. A ty šlinky, nebo jak tomu říkáte, tak ty používat na přepravu. Sakra. Si půjdem do Valda Lake, nebo tak něco. Trošku tak. Tady vidíte moje lampičku. To je toho červený. A to bílý je něco jiného. No bílý nevím. Jdeme na to. Tady ještě nebyl ten rejs, narozeninové rejs. 250. Vlastně budeme točit tady Moon Shadow. Je to kluk. Chtěla jsem mu nejdřív změnit jméno na holku, ale jako taky potřebujeme mít nějaký kluky a ne samý jako klisny nebo holky. Jako se to dělá líp, když natáčím. Všechno mi jde. No tak, tohle mi nejde. A sakra, to nebylo na schvál. To je jenom viděny. Taky viděny zase. Víte, já melu maso, vidíte. To je jedno. Nečekejte žádný anglický slova. Budu normálně mluvit a nebudu mluvit prostě. Ona někdy budu mluvit prostě, ale to je jedno. A žádnou angličtinu ode mě nečekejte. Ne, že bych ji neměla, to ne zas. Ale... nechci, aby mě někdo zas někdo psal jak u jiných youtuberek, že se vychoval s angličtinou, tak to nechci. Protože ještě teďka zase z očku, no asi z očko, nejsou žádné hádky, takže je to pohoda. Jsem na serveru EE2. Sakra. Sakra. Já bych to jinak střihla, ale nemůžu. Já nevím, jestli to zrychlím. Budu to zůstane takhle, nebo to nezrychlím prostě. Jdeme. Jo, nejsem v klubu, žádným klubu nejsem, jo. Nejsem v žádným klubu, nejsem. No vlastně ty informace budete mít v popisku, takže já vám tu já nic. No dobrý.
2,27. To je dobrý, ale budeme muset to Romanadu zase, to se nechce. Sakra, už mohl mít 5. level. Tak jo. Tak jo, v Morlandu uděláme to. Bude druhá část. To se nebojte. Možná to spojím i v jedno. Jo, já mám taky Morgana, teď jsem se do toho pořádně opřela a vyšel jsem mu level na 11. a zítra asi ne, nebo to asi nezvyším. Tak si děláme ten western, ten slalom. Já to nechápu. Vidíte to? Vidíte to? Mě to prostě, já nechápu to prostě. Někdo má černý sedlo, bílou dečku a pak tam má růžovou třeba růžovou tu sakra, ty jsi mě také zblbla. Nezakroužila. No, sakra. Mně se chce nasrat. To vydržím. Já to asi nespojím v jedno. Nespojím. Jo, ještě mám další jako to. Takže to. No, zítra budu dělat. No, jo. Dobrý. Jsem si mohla dát noc, ale jako je to škoda. Mám je na 9, dobrý zatím. Asi jsem zapomněla to. Dobrý je, máme 5. level a bude druhá část, já se jdu vystrat, takže čau zatím.